Nesmí to! Teď! Ježíš Vašku, neblázni, neblázni, je tady Pepík. Jak dlouho tam vydrží? Asi půl minuty, běž pryč. Tak to máme spoustu času. Ah, to byl kapr. 37. Tak to je slušný, ne? Víš, kolik vydrží šesták? 26. A to nekouří. Ne, Pepo, já se spletla. 31. Tak dávej bata. Tak večer utíka, jo?